Ahoj, já jsem Lucka a jsem profesionální fotografka. Dnes budeme fotit s maminkou Peťou u ní doma a ukážeme se situace, ve kterých maminky a rodiče své děti doma nejčastěji fotí. Přiznám se, že nejčastěji beru do ruky právě mobilní telefon pro jeho snadnou dostupnost, protože ho mám pořád při ruce. Ale zajímá mě teda vlastně ten první dotaz hned na začátek, proč bych měla se snažit fotit zrcadlovkou. A jsou určitě situace, kdy stojí za to vzít mobil. Přesně. Chci rychle poslat fotku, vznikla situace prýmová doma, tatínkovi pošlu. Ale nejsporná výhoda digitální zrcadlovky je, že si daleko lépe chováš své vzpomínky na dětská léta a ty snímky ze zrcadlovky jsou daleko kvalitnější. Můžeš si z nich vytisknout velký formát, obdarovat babičky, dědečky, a nebo můžeš si prostě je uchovat třeba v podobě krásné vzpomínkové fotoknížky. Nehledě na to, že digitální zrcadlovku, když se s ní naučíš trošku fotit a zvíš se s ní, tak si můžeš daleko lépe pohrát s jednotlivými obrázky a tak dále. A nespornou výhodou v případě focení dětí je, že s digitální zrcadlovkou můžeme daleko lépe zachytit rychlý pohyb dětí. A digitální zrcadlovka má rychlejší ostření. A další nespornou výhodou je, že můžeme pracovat s hloubkou ostrosti. To znamená, že můžeme mít krásný portrét ostrý a vzadu budeme mít rozmazané prostředí. Tím pádem krásně nám portrét vynikne. To si ukážeme potom následně v praxi. Další výhodou je, že si můžeme daleko lépe fotit v šeru a za stížených světelných podmínek. Maminku budu učit s fotoaparátem značky Nikon. Je to konkrétně model D5600, je to taková šikovná, hezká mašinka. My dneska úplně zapomeneme na automatický režim. Myslím si, že když už někdo doma zrcadlovku i měl nebo má, tak hodně používá automat a to je obrovská škoda. Zásadní věcí, kterou my si dneska ukážeme a s kterou budeme fotit tady v interiéru, bude takzvaný režim priority clony, což v tomhle případě na tomhle fotoaparátu se označuje tady na kolečku režimem A. Priorita clony neboli časová automatika znamená, že my si můžeme pohlídat clonu, používáme ji právě pro portréty a právě proto, aby jsme dosáhli ostrého obličejku a rozmazaného pozadí. A my pro tenhle způsob si budeme nastavovat vždy co nejmenší clonu. Mohli bychom se povídat dál, co zatím všechno je, ale to by bylo dneska na dlouho. Tím pádem ta automatika nám pohlídá, že čas se přizpůsobí cloně a tím pádem ta expozice bude optimální. Další věcí, kterou si dnes potřebujeme říct, že budeme fotit na automatické ISO. Můžeme se pak toho zase později ještě dotknout. V případě priority clony se tady ukážeme, ti tam teďka do ruky. Otevřeme si objektiv. U setového objektivu je důležité, že tady vidíš vlevo tlačítko a objektiv si musíme odaretovat. Tlačítko zmáčkneme, až dokud nám to neklaplo. Klaplo nám to. Můžeš to klidně vyzkoušet, já to zase zaretuju. Tak, prýma, a zkusit to sem. Takže zmáčku naotočím. A pustím ho, tak ho pustím a tím pádem vyklapnu teďka, ať nám to správně cvaklo. Máme tady nastavený fotoaparát, máme zapnutý, tady máme tlačítko, máme ho na on, máme ho, Peťo, zkouši to, ještě s tím posunout, ano. Fotoaparát nám funguje. A vzadu máme obrazovku, kde vidíme, už máme nastavený Ačko a ve čtverečku máme s označenou clonu 3,5. Tohle objektiv při téhle ohniskové vzdálenosti je to nejmenší clona, na kterou můžeme fotit. A s tímhle už pak budeme pokračovat i dál při konkrétním focení dětí. V případě priority clony je dobré mít nastavené jednorázové ostření. Tady máš krásné tlačítko I, když si ho zmáčkneš jednou a ještě po druhé. Tenhle ten model má úžasnou jednu vlastnost, že má dotekovou obrazovku. Aha. Já ti tady musíme se znovu zakrát. Ano, výborně. Ťukneme si jenom sem zaostřovací režim a jednorázové zaostření. Zajímá nás teďka konkrétně tohle políčko AFS. Potom budeme dále používat kontinuální ostření, ale to v případě pohybu a to si ukážeme dál. Takže máme nastaveny a my chceme fotit s jednotlivým zaostřovacím polem. V případě portrétu právě dětí budeme ostřit na oči,
a tím dosáhneme optimálního zaostření v dané scéně. A pak si ještě ukážeme, že vlastně můžeme tím bodem pohybovat podle toho, jak budeme komponovat daný obrázek. Teď máme fotoaparát nastavený tak, jak ho potřebujeme mít na následující focení. Jdeme fotit. Prima, tak jdem na věc. Tak jo.